Přátelé, vítám vás u dost možná posledního dílu našeho Rimworldího kanibalismu. Proč říkám posledního? Hlavně proto, že právě nás čeká velká bitva. Všichni jsou úplně na pokraji svých duševních sil a velice snadno se může stát, že uprostřed bity se všichni rozutečou a začnou se mlátit. Takže... no, nebude to úplně sranda. Kverťák, cizinec, Grgur někam sem, Kosmaska sem. My nemáme žádnou pistoli, co? Ne, nemáme. A Rum se tady zatím nahatej bude probíhat. Tak jo, dobrý, plán máme. To je asi to hlavní. Tak hele, vlčice, zkus sejmout toho lučišníka. A vůbec, posuň se sem, ježišmarja. Kde máme kosmasku? Kosmi, sesekej ho. Tak, dobrý, to bychom měli. Kosmasko, rozběhni se sem. Cizinec, Marek sem, Kverty sem a Ladula sem. Tak, sejměte ho. Ježišmarja. Dobrý, to bychom měli. Zatím to není tak zlý. Tak, kosmasku pošleme sem. Tohle je horší. Ty půjdou po Rumovi určitě. Kde je Rum? Ježišmarja, Rume! Pane bože! Seber pistoli, pak si vezmeš oblečení. Tak. Jo, kosmaska teď zaútočí tady. Zatím je krytá, takže je to dobrý. Tyhle tím se mi nelíbějí. Dobrý, už utíkaj. Tak jo, kosmasko, vrať se. Tak. Super, jež oni mají zásoby jídla. No, výborně. Máme teď vyplý, doufám, porážení lidí. Ach jo, to zní tak strašně. Jo, zatím nebudeme teda lidi úplně dělat. Na chviličku si v tom dáme pauzu. Teď nám tady přinesli tady ty budoucí mrtvoly do sídla. Líbí se mi výraz budoucí mrtvoly. Tak. Super. Jo, Rume, zkus ho sejmout. Dělej. No dobře, tak. Ostatní se můžou v klidu rozeběhnout. Kosmaska nám sežere všechno teď. Normálně mám chuti zajmout, protože tohle je fakt problém. Že se kosmaska zblázní zrovna tím způsobem, že bude chtít všechno sežrat. To považuji za zásadní problém. Tak. Proboha, Rume, běž se radši vyspat do tepla. Tak jo, dobrý. Rume, prosím tě. Jo, dobrý, tak. Grgura. Jo, tu olečíme asi až nakonec, tak. Ježišmarja, to je nehezký. Dobrý, kosmaska se nám uklidnila trošku. Jo. Máme maličkou úrodu aspoň. Jo, to je docela dobře. Sorry, kámo, jako normálně bychom tě asi nechali žít, ale nemůžeme si dovolit tě živit. Takže někdo tam doběhne a teda z dobroty srdce tě dorazí. Hnedka jak někdo vstane, ideálně asi Marek. Ten je takový docela psychicky v pohodě, tak. No jo, tak Marek je psychopat. Markovi se myslím tady ta situace dost zamlouvá. Ach jo, sorry Marku. Tak. No, doražte ho. Tak. Nádhera, nádhera a tohle je horší. Jo. Fuj, díky bohu, že máme ty pojistky. Bez nich bychom už několikrát vyhořeli. Takže někdo, prosím vás, běžte, jakmile to bude tu pojistku opravit. Zdá se, že stres se nám trošičku zmenšuje pomaličku. Jo, vlčice něco zatím uvaří. Cizince nebudeme posílat nosit. Kosmasku možná. Aha, kosmasko, prosím tě, odnes toho výškám. Ne, ne, nevíš, ty nemůžeš nosit. Vlčice možná?
nemůže nosit. Marek, co bychom z Marka udělali nosiče na plný úvazek? To bychom mohli. Necháme mu jenom tady ty základní věci. A myslím, že bude hodně nosit, což bude super. Tak jo, vlčice vaří. Konečně taky nějaký jídla bez lidského masa. To je vždycky potěšující okolnost. Kde teda Marka máme? Tady jo. Tak to prosím tě odnes. Co nám chybí? Hlavně ocel. Jasný, to není problém. Jo, další výzkum, ale víc co já hledám. A nemůžu najít. No nevadí, tak. To asi úplně ne. Jo, tak si, aspoň si vyzkoumáme kafe. Za tu srandu to stojí. Tak, co ten kov? Jo. Takhle. Ježiši Maria, ale stejně teda. 45 brambor na skladě. To není tolik jídla, abych z toho měl radost. Ale dobrý je, že tady zanechali po sobě pemikan. Což je, jestli to nevíte, taková směs masa zeleniny, která se dělala hlavně mezi indiánama jako takový dobrý jídlo na zimu, protože strašně dlouho to vydrželo, než se to zkazilo. Takže jsem rád, že přinesli kluci jídlo, ale obecně zas takovou radost nemám, protože jinak nám prakticky všechno dochází. Tak, nenajdeme někde třeba stříbro na mapě? To by mě extrémně potěšilo. Zlato. To je dobrý, to se může hodit. Můžeme z toho něco vyrobit a pak to prodat. Máme už ten umělecký stolek vlastně, protože umění se vždycky dá dobře prodat. Jo, super. Tak jo. Takhle to uděláme. Koukám, že máme taky spoustu pískovce, ale ten tu nebudeme chtít. Tady vlastně budeme chtít ty koberce, že jo? To jsme si řekli jasně. Tak. Nicméně. Jo, psychická drona skončila, to je strašně super. Víte, co uděláme? Předěláme hlavní místnost do kamene. Protože by bylo fajn, kdyby nám neschořila při prvním sebemenším požáru. No i když nevím, no, jestli to má zase takový smysl. Takhle to přece jenom vypadá poměrně romanticky. Vsadím se, že QWERTY s vlčicí, ty tady mají určitě naprosto učiněný ráj, takže možná na to úplně tak hnedka šahat nebudeme. Horší je ta energie, teď jsou strašně pomalu turbíny. Bojím se, že nám za chvilku energie vypadne, což bude jako dost kritický. Takže jak jsme na tom s novýma stolama, už budou hotový, tenhle zatím zrušíme. Aha, cože tam je zima. Jak se to stalo? Ježiši Maria! Pane bože, ty jaký blbec to tam nechal? Tak jestli ty rostliny umřou. Jestli ty rostliny umřou, tak cizince zabiju. Tak si ani nedělám srandu. Jako teplota už trošku stoupá, ale teda... Není to slavný. Tak, dobrý. Pane bože, tohle asi... Ježiš, tohle budu muset udělat nějaký opatření. Tak. No, to je lepší. Tak, hned se cítím trošku líp, ale tohle je teda blbý pěkně. Jenže co my můžeme udělat? Co můžeme vypnout? Co je tak nedůležité, aby jsme to úplně v pohodě vypli? No v podstatě teď asi jako ni... No tak, jasně, že bychom asi něco našli. Počkáme na den. Snad do té doby vydržíme nějak. No, nevydržíme. Jo, dobrý, začínají se roztáčet turbíny. Což je naprosto výborný. Ale samozřejmě to zcela nestačí. Já bych ten generátor tak rád udělal, ale my nemůžeme prostě. Možná ještě jednu solárku, aby jsme měli tady. Asi jo. Nemáme moc na výběr, ale dobrý, začíná svítat. Tyjo, 16 energie nám tam zbylo jenom. To je naprostý minimum, to je míň než minimum. Tolik by tu nikdy nemělo být, pane bože. No už to nabíhá aspoň. Tak, tohle nám trošičku uspoří energii. Aspoň doufám. Asi tady za chvilku přiděláme ještě jedno topení, nedá se nic moc dělat, jako. Jej. Jo, tady nebudeme chtít brambory, ale rejži, nebo spíš jahody. Jak jsme na tom s jídlem? Pitomně.
Co ten pemikán, kolik ho máme? Někdo by ho mohl odníst. Marku. Jo, na to se teď vykašli. Tak. Jo, myslím, že by se nám mohly docela baterie dneska nabít, jestli vydrží chvilku vítr. Ale, no, nevydržel, samozřejmě, že nevydržel. A, kosmaska dělá suchu, super. Tak, to je samozřejmě dobrý. No, pemikan si sice můžeme vyzkoumat, ale jako moc nám to nepomůže. To chci říct na rovinu, temperový barvy, no. Tak jako byla by to sranda, ale asi spíš uděláme věže, to se bude hodit víc. Tak. Ježišmarja, tady abychom brzo přidali další nějaký topení. To s těma dveřma bylo strašně pitomý. Možná vůbec ne, uděláme to úplně pořádně, tohle bylo jenom takový rychlý řešení. Takhle. Tak. Ježišmarja. Musím říct, že teda z energetického hlediska jsem se dost leknul. Uděláme ještě jednu tu baterii. Sice asi nebude, jo, bude stříbrná, máme stříbro, super. Tak. To mě vám tak nepotěšilo všechno, co se tady teďka událo. Až k tomu nemám co říct. Tak jo. Dobře, nicméně zpátky k věci po... kovy, podívejte se na to, super. Tak jo. Kovy potřebujeme, co nějaký jídlo, jo, jahody. Za chvilku se urodí rejže. A urodí se jí snad i docela dost. Zůstalo kvěrťákovi astma, jasně. Grgure, prosím tě, máš tu pacienta, jdi do toho. No, pozice doktora je hold v Rimworldu vždycky důležitě. Oh no, ale připravujou se, takže máme aspoň chvíli na to, aby jsme ošetřili kvěrťáka. Ale uděláme jednu věc, vlčici už pošleme, aby šla ostřelovat. Tak, kvěrty vypadá ošetřeně, takže se tam pomaličku seběhneme i ostatní. Hele, vlčice, prosím tě. Jo, ty tam nedostřelíš, to je moc daleko na tebe, aha, tak běž sem. Tyjo, taky ne. Ale jo, hele. Jenom pár výstřelů zkusíme. Než se na nás kluci rozhoupou, wow, ten luk má hrozný dostřel. Za to teda tenhle kluk právě ztratil plíci. Ježišmarja, to nemá asi cenu. Ještě ji necháme jednou vystřelit. Naši oc... wow. Tyjo. Teda vlčice jako odstřelovačka je dost drsná. Zdá se, že ostatním se přes ní ani nechce chodit. Tyjo, pane bože, to je riziko tohle. Jak umí tenhle chlapec střílet? No vůbec. Vlčice je proti němu zabiják docela, ale to ona obecně a už útočej. Takže. Vlčando, stáhni se nám sem. Ruma dáme sem, Qwertyho sem. Marka, Ladulu. Aha, a Grgura schováme někam dozadu. A cizince asi teda třeba sem. Tak jo, jdou na to. Myslím si, že naše poslední výhra se jim nelíbila, ale je to mimochodem super, protože z nich padá pemikan. Což je jako bohužel jedna z věcí, kterou dost potřebujeme. Super, dostal jednu ránu. Jo, zaměř se na tohodle, vlčice. Jo, super. Tak, pošleme vlčandu sem. Aby tady byla trošku krv krytá. Jo, dobrý. Pan bože, Rume, co se ti stalo? Ježišmarja. Dobrý, utíkaj. Tak. Tak. A tak. Sorry, divoši. My jsme si nezačali. Byť teda nechci úplně lhát, jako nemáme k tomu zas tak daleko. Tak co, sejmeš ho ještě na ústupu? Ne, nevadí. Jo, myslím si, že útoky divochů jsou pro nás to nejlepší, co se mohlo stát. V podstatě to vyřešilo celý náš potravinový problém. Podívejte, jak si všichni teďka dávají. Kde máme Marka? Mark šel spát, no tak to je dobře. Výborně.
Tak zdá se, že naše kanibalské dny jsou prakticky pryč. Aspoň na chvíli. Nechci říkat úplně, protože to asi není zcela pravda. Ale je to lepší než nic. Tak jo. Proba, kolik tady máme té vody. Na kolik jsem to nastavil? Na hodně. Tak budíš tedy, no. Jo, prosím tě, Grgure, prvotní věc. Vyleč Ruma. Bez toho se asi neobejdem. Rum je náš důležitý samopalník. Jo, dobrý. Ty, ale měl to těsný, teda ten šíp mu pěkně seknul srdce. Mohli jsme o Ruma dost snadno přijít, jako jen tak mezi náma. Tak, jo, dobrý. Tady doděláme... No, nedoděláme podlahu. Ale začneme dělat podlahu jinde. Asi pískovcovou. Třeba tady. Ne, takhle. Jo, to je mnohem lepší. Sice nebude tak hezká, ale myslím, že to bude dobré. Tady uděláme takhle odbočku cesty k pivovaru. A pak ještě vymyslíme něco dalšího určitě. Tak. Jo, tohle můžeme rovnou rozebrat. A obchodníci, ano, ano, to nás prosím velice zajímá. Vlčice s nima něco snad i domluví. Ale je fakt, že jako ve situaci s jídlem na tom jsme teď mnohem líp, než jsme byli. Ten pemikan je prostě ohromná záchrana. Každý ten útok nás teď pěkně podpořil. Tak jo. Takže, to můžeme prodat. To prodáme taky, protože stříbro taky potřebujeme. Jinak toho asi... Jo, prodáme jim vodku. Super. Výborně. Protože to bohužel nejde pít. Tak, medicínu normální nějakou levnou nemají. Plně nadívaný, jak se tomu nadává, no. No, víte, co myslím? Bobr. No. Televizi bych docela rád vzal do nemocnice, ale na to fakt teď nemáme. A jídlo bohužel nemají. Well, dobře. Tak aspoň, že tak. Tak, ale co nějaký jídlo třeba nepřišlo, když jsme v tom? Znáte, to jídlo se občas tak náhodně objeví. Někde na mapě. Chodí si tam. V ideálních případech to jídlo chodí po čtyřech nohách a má parohy. Ale nezdá se. Jo, Marku, prosím tě. Na vodu se teď asi vykašli. A odnes zase pemikán, ať je tady k dispozici. Bezvadný. Tak. No a ještě bychom tady fakt mohli mít jeden stůl. A ačkoliv teda energeticky na tom nejsme tak slavně, tak ho uděláme, protože je to prostě nutnost. Bez tohohle bychom na tom byli ještě o něco hůř. Ty mizony bych si tak rád tady ulovil, ach jo. Veliká to škoda. Tak, kosmaččina socha pomaličku pokračuje. Kosmasku to baví a ještě k tomu to dobře umí, takže to je fajn. Víte co vůbec, možná tady... Tu podlahu vyměníme za kamenou, protože asi jsme neměli úplně plejtvat tím. Zkusíme, jestli se nám ten kov trošku vrátí. To uvidíme za chviličku, až tam někdo doběhne a zkusí ji odebrat. A prostě bychom udělali tu podlahu tady všude stejnou. Rume, můžeš? Yes. Jo, dobrý, kovy se nám z části vrátěj. Takže ano, předěláme podlahy. Tak... Tak a tak. Výborně. To půjde. Fuj, povím vám, to jsou dost velký nervy. Jen co je pravda. Co vlastně nějakou štěrkovou podlahu? Nelíbil by se nám tady třeba štěrk? No, možná, že ani ne. No i když, jako... Ne, když to je drahý. No nic, dobře. Každopádně rád... obchod s roboty. Ano, to nám úplně nevadí. Kdyby byl třeba nějaký nosící nebo uklízecí robot, tak bychom ho i koupili. Už jsem chtěl končit epizodu, ale tak dobře. Jo, tohle by se nám hodilo. Až na to, že na to nemáme. Tak ne. Myslím, že i kdybychom nanosili to stříbro, tak na to nemáme. Tak jo, přátelé, loučím se s vámi. Uvidíme se u další epizody. Naschledanou.